Ve čtvrtek 20. března zažila Vysoká škola Báňská technická univerzita v Ostravě další ze svých velkých momentů. Po mnohaletém úsilí se v porubském areálu slavnostně otevírá nová samostatná budova fakulty, která se pomalu ale jistě stává vlajkovou lodí celé univerzity. Alespoň co se týče výsledku vědeckého výzkumu, jejich realizací a ohlasu ve světě. Fakulta elektrotechniky a informatiky patří k těm nejmladším v rámci Vysoké školy Báňské, ale za krátkou dobu své existence o sobě stačila dát vědět řadou výrazných úspěchů. Podpora vědy a výzkumu, to je budoucnost. Obecně podpora vzdělávání je budoucnost. Ať se budou světové trhy hýbat jakýmkoliv směrem, tak zásoby fosilních paliv, jako je černé uhlí, tady nebudou věčně a jednou dojdou a ta sláva regionu, která vyrostla na těžkém průmyslu, na hornictví, hutnictví, ocelářství, ta musí pokračovat právě v nových technologiích a v nových oblastech. Tak hlavní přínos pro naši fakultu to bude mít v tom, že se zaměstnanci budou moc potkávat, bude se moc rozjet daleko lepší spolupráce mezi jednotlivými obory a doufám, že ten synergický efekt posune fakultu dopředu. Studenti v současnosti nejprestižnějších oborů se dosud kvůli výuce pohybovali na 16 různých adresách. Nová moderní pětipatrová budova poskytne nové učebny, posluchárny i laboratoře a bude doslova nabita novými moderními technologiemi. Celé to stálo více než 1 miliardu korun a 85% z této částky uhradila univerzita z fondů Evropské unie. Bylo to dlouhých 10 let, ale myslím, že se vyplatilo si počkat, protože vznikla budova, která je nejen technologicky zajímavá, ale myslím, že je nesmírně krásná z toho pojetí celého toho prostředí k práci jak pedagogů, tak studentů. Takže já si myslím, že to otevírá novou etapu existence této fakulty a já věřím, že ti lidé toho využijí. Tato fakulta ve vazbě i nabudovaný superpočítač má obrovskou budoucnost a měla by přispět k rozvoji našeho regionu.